Pojďte na hřebík. Tenhle mladíček, to je Čech, bylo mu 18, od talentovaného brankáře Blšan byl velký zájem i v zahraničí. Tehdy šel ale Čech do Sparty. Mě je 18 let, takže já myslím, že mám času dost ještě jít do ciziny. Asi netušil, jak velká kariéra ho čeká. Vyhrál Premier League i Ligu mistrů, byl nejlepším golmanem planety, zavařil v reprezentaci. A tím, že končím svoji 20. profesionální sezónu, tak si myslím, že pro mě v létě vlastně nastane ten správný čas tu kariéru ukončit. Trofeje ani úspěchy, nic z toho být nemuselo. Po zranění hlavy bojoval před lety o život a nejtěžší zápas v kariéře vyhrál. Přišel ten nešťastný zápas v Ridinku, tam bylo hodně otázek, nikdo nevěděl, jak rychle se budu zotovovat, nikdo nečekal, že se vrátím takhle brzo. A přidal další úspěchy, končit nemusel, proto svým rozhodnutím překvapil. Mě to překvapilo i trošku zaskočilo, nečekal jsem to. Samozřejmě je to škoda, protože pořád je to golman světové kvality, ale asi sám uznal, že už je trošku unavený. A co dál? Čecha láká trénování, mluví se také o tom, že by se vrátil do Chelsea. Ne už jako golman, ale v jiné roli.